Začínáme ve vítkovické ČES aréně, která se před pátečním duelem mohla pyšnit přízviskem nedobytné území. Na vítkovickou domácí neporazitelnost si brousilo zuby Kladno, už s uzdravenou brankářskou jedničkou Zdeňkem Orctem. Vítkovice naopak postrádali Jiřího Burgera, který se z reprezentační finské štace vrátil s nataženým tříslem a minimálně 10 dní si od hokeje odpočine. Vedením prvního útoku tak byl trenéry pověřen Radek Procházka. Byl to sice on, kdo založil první nebezpečnější útočnou kombinaci domácích, na jímž konci byla křídla Štefanka s Krenželokem, jenže přehled a klid Burgera na ledě chyběl. Svým průběhem utkání příliš nenadchlo. Těsná defenziva na obou stranách to totiž tentokrát jasně vyhrála. Šancí, jakou Krenželokovi nabídl svým pasem Jasečko, bylo pramálo. A když k tomu připočteme i golově nepotrestaných 14 vyloučení, 8 vítkovických a 6 kladenských, pak se úvodní a jak se později ukázalo, jediný úspěch rodil těžce. Po šanci Hudce a Šimíčka ve hře 4-4 pak přišla 34. minuta. To si Stanislav Hudec vyměnil puk s Hubáčkem, najel si k odkryté Orctově brance a mohl se radovat. Ve třetí třetině se obraz hry nezměnil, a tak Vítkovice Steel porazili Rabat Kladno 1-0 a v domácím prostředí jsou tak stále bez porážky.